V Mostě se začalo s očkováním pedagogických pracovníků a nepedagogických zaměstnanců škol a školských zařízení. Jsou to všichni pedagogové i nepedagogové, kteří vlastně fungují v našich jak základních, tak i mateřských školách. A my jsme měli možnost tuto sobotu pro ně připravit očkování, aby se to hlavně týkalo zaměstnanců mateřské školy Sochora a 7. základní školy, protože to jsou zaměstnanci, kteří v tuto chvíli vlastně fungují na prezenční výuce a starají se o děti třeba zdravotníků. A nejen zdravotníků. Mateřskou školu Antonína Sochora a 7. základní školu Jakuba Arbesa navštěvují děti rodičů, kteří působí ve všech složkách integrovaného záchranného systému. Na úřadu práce, na finančním úřadu, na České poště nebo například jako klíčoví zaměstnanci magistrátu. V mostecké nemocnici si právě naočkovaní učitelé samotnou vakcinaci pochvalují a vnímají ji jako nezbytnou. Je to dobrovolné a na naší škole zhruba podle mě takový 90% se nechalo očkovat nebo nechá. Já si myslím, že to je jediná cesta, jak se zase vrátit do normálu a jak v co nejbližší době se zase potkat ve škole s našimi dětmi. Přicházíme do styku s hodně lidma, takže bude to nutnost. Tak zatím dobrý a jako tetanovka byla horší. Cítí se dobře, nebolelo to, sestřička byla hodná, takže všechno v pořádku. A jak je to aktuálně v Mostě s očkováním dalších zájemců? Budou ještě určitě dobíhat v očkovacích centrech seniori 80+, protože ty ještě my tady máme v evidenci a víme, že vakcínu nedostali. Budou už zaregistrováni a chodit na očkování 70+ seniori a samozřejmě doběhnou všichni pedagogičtí a nepedagogičtí pracovníci, kteří fungují v ostatních základních školách. Další aktuality ohledně očkování sledujte na webových stránkách registrace.mzcr.cz.